Ahoj děti. Jsme na straně nadepsané dětěně jedna a pouštíme se do třetího cvičení. Zadání je klasické, máte ho již přečtené. Přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov, kde v prvním sloupečku je ve slovech nová slabika dě, ve druhém a ve třetím NĚ. Takže nejdříve společně nezapomínejte dýchat. Takže nádech a čteme. Děda dělá dělo lodě kádě. Druhý sloupeček. Tělo těší, těží kotě sítě. A třetí sloupeček. Něco někam Koně, vůně, tůně. Výborně. Společné čtení máme za sebou. Nyní vás poprosím, abyste. Výborně, vy už můžete klidně sami učit. Přerušili video, sami si to. Nacvičili a vrátili se, protože. Ano, procvičíme a použijeme nějaké další interaktivní cvičení. Tak, dejte se do práce. Máte? Dobře, tak nejdříve tady tohle cvičení. Kolega dělá. Řekl slovo dělá a vy mi ho vyhledejte. Buď mi ukažte pastelku, anebo prstem. Na obrazovce. Uvidím oboje. Mm -hmm. Dělá. Tak poslouchejte. Dělo. Dělo. Kádě. Kádě. Lodě. Lodě. Děda. Děda, tak Agátka nás chválí, a my můžeme jít sem. Jsou to trošku náročnější slova, tak já to pustím jenom dvojkou. Nahlas čtete. Děda dělá. dělo lodě. Kádě tělo těší těží. Kotě? Sítě. Něco. Někam. Někam. Koně, vůně, tůně. Výborně, tak tohle je zvládnuté, a na konci teďka ještě čtení psacího písma, a teďka, aby se mi to sem vešlo, tak ještě to musím zmenšit. Tak. Vidíte? Je to dobrý? Dobře. Tak. Čteme stejná slova, ale pořádku. Nádech, důraz na první slabiku. Dupeme tam hlasem. Děda, tělo, něco. Dělá, těší, někam. Zase velký nádech dělo těží koně. Lodě kotě vůně. Kádě sítě tůně. Výborně. A vy jste zvládli čtení slov, která obsahují slabiky dě tě ně.